Ahoj lidi, vítejte u mojeho nového videa. Dnes si zahrajeme s kolovým tankem. Piču, sestra jde po schodech. Piču, sestra jde ke mně. A svítí mi za zádama. Piča, to je. A to je. Chodí pryč. Žádný to jako. Je to hodně rychlej tank. Ty pryč, pičo. Lidi právě sem. Ježiš, jak se tomu říká? Právě jsem byl z vagónu, jako, to je super, jako úplně nejlepší věc, co se vám může stát. Takže jedeme tady, je to Ends, je nejhorší mapa, z mýho pohledu. Nedá se na ní moc hrát, ani snížky. Takže pokud chceme někoho najít, aby ho ten piču za námi mohl postřílet. Můžeme po nás střílet, tak to je super. Jako jsem odhadl. Nech mě, dej. Rozbil mi kolečko. Nech mě! Připraven k palbě na cíl. Máme je. Ej, potřebuju podporu! Helpete! Střílej! Tady už nemůžeme Dáme si ještě jednu bitvu, aby to nebylo kratoučký video, lidi. Docela mě tato bitva nastrala, protože jsme tam neměli spoluhráče. Jakýho tanka se... Jak vidíte, nejsem úplně nováček, ale ani ne úplně pokročilej. Takže bychom mohli zkusit KV3, což je asi nejlepší sedmička, těžká. Má to výborný pancíř věže i výborný děla. A to mám teprve to první. Hodně to prostřelí jako věcí. Ale celkem se bojím toho Carnivů, nebo já nevím, prostě, jak se to čte. Je to tady ten nejvíc nahoře vpravo, jo? Nebo prostě ten u červený půlky, no to jo. Takže my asi pojedeme, no to je jasný, kam pojedeme. Pojedeme prostě B2. Nejchytřejší člověk na světě normálně. jedeme. Konečně to začalo, jedeme. Ono to jede. A to nějakých 50 minut. Ovšem Maus je těžší. Maus má nějakých 173 tun, ale je to desítka. Ale je to největší tank v téhle hře. Zajímavost. Měl být ještě ten německý tank Radne. A to byl prakticky jezdící bunkr. Měl to mít 1000 tun. Ale rozbombardovali by to normálně vyrobit. Takže byly jenom plány. Aha. Dvoudělovej vůbec. Jsme pomalí. Ano. A, hodně. Si aspoň řekneme Tevana, řekla Sněhurka, když vstoupila do chaloupky a uviděla spících 7 pašů.
neskutečný. Po 3 letech jsme se dostali na konec. Uhni IS-ko. Já chci pocit. Stres, jsem nějaký blbý 7. Já jsem super 7. Stres. Zpoza rohu vyjíždí KV3. Tak, no dneska se mi jako nedaří, mrzí mě to, tak si zahrajem, víte co, Čecha, nejhorší Čech, kterýho jsem kdy viděl, tady ta 4, to je úplně na prd. Ty vole, moje druhá sestra postižená sem vchází. Doufám, že mě neslyší. Konečně! Hurá! Už jsme ve hře! Neskutečný, teďka ještě budeme 30 vteřin čekat, než to naběhne. No, moje postižená sestra vlezla do pokoje. Právě se řechtá. Nevím, jestli to řechtání znamená, jako že se směje. Právě jsem na ní ukázal fakt, že mě prostředníček, abych nebyl zprostej, jo. Hlavně mi nedávej žít video. Ne, sestra postižená se znovu. Kalichet. Nejlepší. Moc se mu natlačím a vlezou mi sem všichni. Tak nas. Tak jako... Tam. No, už do mě střílej, jo, to je. No, já si to 25 jména jsou úplně postižený, nevím, jak ty inteligent to vymýšlel. Tak jedeme mu pomoct.
taková psychická podpora, že tady není sám jako. A on tady dává. Ale on má pancíř, běž. AMX-4, taká za rohem a tam běh. Psychickou podporu. Jo. Je rozbitý, nemůžeme se ani hnout. Těžký zásah, akce může pokračovat. Máme poškozený pás. Naše palivová nádrž je poškozena. Ale prošla přímo skrz. Neprorazila, kam zmizeli. Dostali to. Trefa do černého. Ještě jeden takový zásah a je po nich. To zničeno. Tak lidi, já si myslím, že můžeme skončit, vzhledem k tomu, že už tady dupejí další někdo. Vůbec asi můj mladší bratr, kterému jsou 3 roky. Takže čau! Ještě jak to vypnu.